Dobrý den, milí diváci. Vítám vás u pokračování Hvězdných rad. Podíváme se na období, které je před námi, a je to období od 2. do 15. března 2020. Jaro je za rohem. V pondělí 2. a v úterý 3. a ve čtvrtek 4. března bude Luna procházet znamením blíženců. Víme, že blíženci jsou vzdušné znamení, takové pohyblivé, aktivní, přátelské, komunikativní, rádo vyměňuje a schání různé informace, takže vlastně ty dny, to pondělí, úterý i středa by měly být takové živé, opravdu společenské, propojování lidí a je to taky vhodné období pro podpisy různých smluv, a vyřizování hypoték, různých věcí, které se týkají v podstatě těch merkurických záležitostí, to jsou ty informace, informatika. V pondělí je takovým negativním vlastně symbolem netopír, takže pozor na ten první pracovní den, kdy můžeme být někteří z nás takový jaksi více konfliktní, dáme pozor na nějaké útoky, hádky, problémy a snažíme se druhým odpouštět, protože nikdo z nás opravdu není dokonalý. A v úterý toho 3.3. tak je naopak krásným symbolem fontána a to je zase vlastně fontána energie, odvahy. Snažíme se vlastně udržovat i rodinné tradice, scházet se s blízkými lidmi, s přáteli a tak dále. A v tu středu je to koruna, což je vlastně hadí síla kundalíny, která vystupuje naším tělem. A když s energií umíme dobře zacházet, tak je nám fajn, jsme v síle, jsme spokojení. A je důležité teda očišťovat vlastně ty naše čakry a celé tělo i vlastně duševně, i duchovně, i fyzicky bychom v tento den, kdy je ta koruna, tento symbol magické luny, tak bychom měli očišťovat prostě všechny ty aurické těla. A v těchto dnech se doporučují vlastně barvy, které jsou třeba jako světle modrá, nebo žlutá, to jsou ty barvy, které patří ke vzdušným znamením. Můžeme vybrat třeba tyrkys nebo akvamarín z těch kamenů a vlastně zvůní třeba mátu, která podporuje naše dýchání, dýchací systém a tonku. Žinnou kvalitou těchto dnů je tuk. Co se týče zdraví a tělesné soustavy, tak v těchto dnech je oslabenější nebo háklivější, lze říci, náš dýchací respirační systém. Takže právě ti, kteří se narodili do znamení blížence nebo mají ascendent v tomto znamení nebo více planet, tak mohou vlastně mít potíže v těchto oblastech. Takže by se měli určitě, neměli by chodit mezi lidi anebo s rouškou. Je před námi čtvrtek, 5. března a pátek, 6. března. V těchto dnech je Luna ve znamení vodního raka, ve své přibývající fázi. Takže vlastně zase zajímáme se o náš domov, možná ho chceme zvelebovat, děláme pořádek, vyhazujeme věci, zbavujeme se teda věcí, které už nám neslouží, pozornost věnujeme rodině, rodinným příslušníkům, tak i rodičům nebo širší rodině. Když je nemůžeme zrovna navštívit, tak jim aspoň zavoláme nebo dáme najevo svoji přízeň. A v té tělesné oblasti bychom měli dávat pozor na oblast hrobníku a také zažívání. A ve čtvrtek je krásným symbolem srdce. A to je teda usměřování, obnova vztahu. A k tomu znamení raka se vlastně to velmi hodí, tenhle symbol. Takže na ten čtvrtek můžeme naplánovat nějaké návštěvy nebo setkání s lidmi, s kterými chceme dát do pořádku naše vztahy. V pátek je takovým symbolem kolo a to už nám samo říká, že vlastně jde o pohyb. Že vlastně chceme nějaké změny, je to období transformace, také vlastně získáváme
čisté informace se tvrdí z těch nehmotných zdrojů, takže se můžeme zaměřit na meditaci, nebo navštívíme nějakého astrologa, léčitele, kartářku, odborného nějakého pracovníka, poradce a tak dále. Z barev můžu doporučit růžovou nebo bílou, takové ty jemné odstíny, z kamenů třeba korál nebo perly, a z těch vůní třeba ambru nebo růže. Živnou kvalitou těchto dnů jsou sacharidy. A je tu víkend, sobota 7. března a neděle 8. března. Luna bude procházet ohnivým znamením lva ve své přibývající fázi. Co to pro nás znamená? Tak lev je vždycky vlastně takový společenský, aktivní, rád se předvádí, takže to je zase taková společenská energie, nálada vlastně i k nějakým akcím, jít někam, užít si něco, kulturu, divadlo, koncerty, výstavy a tak dále. Příliš bychom neměli zatěžovat náš srdeční systém a cévní systém. A v sobotu je takovým pěkným symbolem trubka a to je tvrdí se, že se otevírá naše třetí oko, že vlastně se spojujeme s tím naším vyšším já, s intuicí a s logikou. Logika intuice vlastně by měla být taky v rovnováze a že máme vlastně vztah v pořádku k minulosti, přítomnosti i budoucnosti. Protože jak víme, mnozí z nás žijou pořád v minulosti, někteří v budoucnosti, a málo kdo z nás si umí užít přítomného času. Pořád na něco čekáme, že se něco stane, něco plánujeme, anebo nahlížíme na dobu minulou, na různé prostě ublížení třeba, nebo na věci, které byly i hezké a které jsme zažili a už nejsou, na různé vztahy, práce, úspěch a tak dále. My máme žít opravdu teď a tady. Užívat si toho, co je. Protože minulost už je dávno pryč a budoucnost teprve nastane a bude. A záleží na ní právě z toho bodu, kde my jsme. My si vytváříme budoucnost teď, právě teď a tady. Takže v neděli je vlastně takovým symbolem, jak se všechno v našem univerzu střídá, tak naopak je to symbol šakala. A to je zase takový období, kdy si máme dávat pozor na nějaký prostě problémy v komunikaci. Jsou možné prostě vlastně nějaký hádky, potíže, nedorozumění a máme být více asketičtí a nepodávat se různým potěšením z oblasti prostě materiální nebo tělesné. Takže máme být v takovém usebrání a v askezi. A z těch barev, co bych mohla doporučit, tak to je třeba oranžová, bílá, z kamenů třeba oranžový, achát, ten je krásný, anebo diamant. A z vůní ilang, anebo mošust. Živnou kvalitou těchto dnů je bílkovině ovocná kvalita. A je tu pondělí 9.3. Je to začátek pracovního týdne a ještě úplňkový den, protože dnes je úplněk v paně. Někdy kolem 18 hodin 40 minut, ve 3 čtvrtě na 7 večer bude ten úplněk. Je dobré si udělat rituál. Pana je zemní znamení, jak se o ní tvrdí, má ráda vlastně pořádek, střídmost, nějaký řád, takže můžeme dávat do pořádku právě věci v našem životě. Plánovat si, co vlastně uděláme s věcma, které už v životě nepotřebujeme. Plánovat si, vizualizovat si různé projekty, práci. Taky pane je o zdraví, patří 6. domu v horoskopu o práci a zdraví. Takže jsou to pracovní věci, jsou to věci kolem našeho fyzické stránky a takže můžeme plánovat tyto věci. Zapálíme třeba zelenou svíčku, která patří vlastně k zemnímu znamení a krásným symbolem tohoto dne je motýl. A ten přináší rovnováhu, čistotu, a takovou tvořivost, a vědomě přitahujeme pozitivní věci do svého života. Motýl je vlastně symbolem transformace, proměny, regenerace, zdraví.
V úterý 10. března je Luna ještě ve znamení Panny, ale potom úplník už ve své ubývající fázi. Takže vlastně dáváme pozor na to, co jíme, vybíráme si pečlivě vlastně pokrmy. A takovým symbolem tohoto dne je zvon a to je růst ženské energie. Užíváme si radosti života, takový vlastně ty věci, které patří k nám, ženám, čili prostě dobré jídlo, nějaký vlastně péče o nás, o krásu těla, pleti a tak dále. Užíváme si svobodu, prostě tanec, radost, setkávání s druhými lidmi a tak dále. No a dalo by se doporučit, v těchto dnech se dá doporučit barva třeba hnědá v kombinaci se zelenou, takový ty přírodní, příjemný odstíny z kamenů třeba achát nebo tyrkys a zvůní uklidňující levanduly nebo citron. Živnou kvalitou těchto dnů je sůl. Je tu středa a je to 11. března. Středě se říká v takovém žargonu přelomák. Takže a je před námi čtvrtek 12. března a čtvrtku se říká zase malý pátek. Takže to jsou dny, kdy opravdu už se blížíme zase k tomu vlastně víkendu a těšíme se zase na volné dny. A Luna je ve znamení vzdušných vah ve své ubývající fázi. Takže řešíme vlastně vztahy, řešíme sami sebe, hledáme vlastně v životě to, co nás nabíjí. Krásu, kreativitu, něco, co je spontánní, pěkné. Protože to, co nás těší, to nám dává taky energii. Proto máme hledat vlastně takové vztahy, přátelské, partnerské nebo i práci, kdy nám to vlastně, kdy nás to těší, protože to přináší tu energii. A ve středu je takovým magickým symbolem zrcadlo. A my se vidíme jakoby z jiného úhlu. Vidíme i své chyby a můžeme vlastně na nich začít si je uvědomovat a taky s tím něco dělat. A v ten čtvrtek je takovým symbolem pavouk. A to je zase náročný den, kdybychom neměli začínat určitě nic nového, podepisovat žádné smlouvy, nějaké pracovní dohody a tak dále. Spíš jde o to, aby jsme se čistili mentálně a na všech úrovních a byli v klidu, nic dramaticky neřešit, nějaké změny životní. Ve středu a ve čtvrtek, tedy ve znamení vah, se doporučují barvy, jako je světle zelená, růžová, takové pastelové odstíny, hnědé a tak dále. Z kamenů můžeme vybrat krásný kámen gem silika nebo gem silika, nebo růžový opál a z těch vůní takové ty jemné květinové vůně a nebo vanilku. A živnou kvalitou těchto dnů je tuk. A je tu pátek, čili den, který patří k Venuši, k planetě Venuši a je 13. 3. Takže pátek 13. Ke všemu je Luna ve znamení štíra, čili ve své ubývající fázi. Tak můžeme očekávat, že někteří lidé budou prožívat silné emoce, kritiku, budou nároční, protivní, emocionálně prostě nestabilní, takže se nepouštíme do žádných výměn názorů a radši se stáhneme. A takovým symbolem tohoto dne je orel a to je den proměny. A vlastně rozumíme těm univerzálním zákonům. A chápeme, proč se nám určité věci v životě staly. V sobotu 14. 3. je také symbol orla, takže po tyto dva dny je symbol orla. A měli bychom vlastně v tom barevném spektru, když je Luna ve štíru, dát přednost takovým tlumenějším barvám, jako je třeba černá, s nějakými stříbrnými doplňky nebo šedá, z kamenů vybrat třeba girasol nebo onyx a vlastně z těch vůní vybereme takové ty kouřové, zemní,
zajímavé tóny. Živnou kvalitou těchto dnů jsou sacharidy. A je neděle 15. března, už je polovina března. A Luna je ve znamení Střelce, v ohnivém Střelci, ve své ubývající fázi. Symbolem tohoto dne jsou ještě koně a to je, vlastně podporuje to tu dynamiku tohoto dne, kdy Luna je ve Střelci, takže máme takovou odvahu, náladu něco řešit, plánujeme cesty, jdeme na různé výlety, procházky do přírody, jsme spojení vlastně s tou univerzální životní silou. Užíváme si prostě radosti života, setkávání a nějaký, vlastně plánujeme i cesty, svůj dovolenou, to je velmi vhodné v těchto dnech, máme na to čas. Sedneme si nad mapy k webům, ke knihám, k různým fotoalbům a plánujeme, kam se vydáme v létě, o prázdninách. A takovou barvou vhodnou pro tyto dny je světle modrá, doplňková oranžová. Můžeme vybrat karneol nebo akvamarín z těch kamenů a z těch vlastně vůní třeba šipre nebo vetiver. Živnou kvalitou těchto dnů je ovocně bílkovinná kvalita. Milí přátelé, já vám děkuji za pozornost. Přeji vám, ať tyto dny jsou pro vás šťastné, ať jste spokojení a blížíme se už k období jara, kdy toho sluníčka bude přibývat, takže i naše energie nabývá na síle a já vám přeji, ať se máte skvěle a budu se těšit. Na shledanou. Děkuji.